Dneska tě musím jenom pochválit. Tedy až na tu dopolední poradu, tam ti to trochu ujelo. S tím zápisem, na který jsi zapomněl. Ale šikovně si to napravil. Kdyby si měl shrnout zkušenosti, které jsi získal, co by to bylo? Tak v první řadě jsem neřešil problémy tak živelně, ale trochu jsem o nich přemýšlel předem. To bylo moc dobrý, nepodléhal jsem pak emocím a vše probíhalo v klidu. Pomohlo mi také si s vámi ovšem promluvit a rozebrat problém a hledat možnost řešení. Potom jsem nebral věci tak osobně. Tyhle postupy jsou použitelné prakticky kdekoliv a to je na tom vynikající. No, to musím s tebou jenom souhlasit. A na závěr ti můžu dát pár rad do života, aby ti ta schopnost zůstala natrvalo. Mám tady pro tebe takové malé desatero na řešení problémů.